momentálně jdem pro... Není to winter package. Vypadá tak winter package, ale není to winter package. To je all season package. Přesně tak. Jedeme daleko, máme to 3,5 hodiny. 3:23, 46. Je úplně na konec světa, ale Brno to není. Je to za Brnem. Je to za Brnem. Momentální čas je 17:19, vyrazili jsme cca 40 minut zpátky a už teď je to pěkně sem. Updatíček. 1,9 kiláků a hned to zapalíme. A pošel do štarty. Na 20:05 jsme mentálně i fyzicky vyčerpaný, vytížený. Brno top. Brno top, Brno stálo, pičo, jako vždycky. Brno není městem pokroku a doufáme, že to bude mít celý týden za sebou. Už toho máme plný zuby. Doufám, že to třeba chcípe po cestě zpátky. Yes. Jdem to skurvit, ještě jsme tady nekoupili, už to zapálit. Tak co? Berounský poděl. Třeba půl nebo 4 vole 12. První pocity, řekni nám první pocity. První pocity, tady Garyho. Já si zapnu výhřev. Zapne si výhřev, který Nissan nemá, protože nepotřebuje zbytečný píčoviny. Jedeme domů. A doufáme, že domů vůbec dojedeme. Kupujeme BMW UMGčka, let's go. Oh shit. Na celý 3 hoďky. To je dobrý, kámo, půl 12. Říkali jsme ve 12, to je dobrý, 4 Okay. hodiny na spánek. Máme teď třeba 5 hodin domů, protože nevěříme BMW. Učí to jak kreten. Učí to jak píča, jde to bokem, to je důležitý. A to omlácený lemy a to nikoho nezajímá. Kdy to zahodíš? Tady na kruháči. OK, jdeme zahazovat. Co ten poznačník, kámo, jsem měl na svých 8. Fakt? Tak to je znamení. A jo, no něco tam jako takového je. To je znamení. To mě poser. Nice. Třeba je to zase nějaká přelekovní. Co ty koncerty tady? Co to je, nafta? Yes. Jsem umyl. Dělat bez cukru, Vole, zero. Vynes to utla chudák. Jak se vyplatí tankovat na konci světa? Když je pojede trefit další týpek, ty vole, tak si na uliku. Já za tebou nejezdím, vole. Protože tě nechci trefit na koul. I když to můžu věřit, Marek to přetáčí jediný, on je Juda. To je ten jediný člověk, co to neumí, vole, a to má hydru, vole. Neježděte za lidma, co mají hydru. Moudro dne. Nestane se vám nic dobrýho, přišel se blink kvůli takovým lidem bláznivým. Jsou to psychopati a nemehla. To je 4. Dáme 3 a 4? Ach jo. Už je. Bída s tím klukem. Nedá se nic dělat, no. Máte nějaký zvuk? Ne, to je hybrid, elektro momentálně. Na elektromobil a teďka vlastně to podporuje ekologisty a když se rozjede, tak to žere i trávu kolem silnice. Mám zavařený turbo na tom. Je to 4válcový peklo. 1.6, 200 koní. Donecí boli tam nejsou vůbec. Nejsou. Vůbec. Ty krávu. Je to v píči. Počkej, Ty co pišťák, kopni do ní. Máme střelí. Tam opadá. To se já jsem nevěděl. A je to.
momentálně vyrábí sportovní podvozek na zakázku. Tak to má volej. Stojí ti? Stojí tam volej? Jede volej. A stojí ti z toho? Vodu taky. Stojí ti z toho? Brutálně. Jo. Teď jim dát ty německý koně. Já myslel ty německý šlapky na půlku. Tady máš gumečku, kdybys potřeboval. Je to na piču, Motoplex je v piči a to ten to nepobírá, ale... Tak jako aspoň něco. Tak když to děláš tempem, kámo. No jako ty si ho není, veď, to je prostě, vole, Nevím, že to je prostě, vole, hele, zoufá situace, co žádá zoufalé ty, vole. Vytáhnout Aladinovu lampu, vole. Nemám, vole, co jsem týpek nějaký- leští špínu. Aladin? Nebo lampu, ty vole, co se Já nic, to samo se, posralo se. Já se rozjížděl a on Já rozjížděla se a polo se off. To samý. Nic, no. Asi zemou teď, čupko. Ale tak jako si dojebal, ale já ne. Píčo, No, to Když se Česka skončila dřív, než začala. To je celý Markův příběh, vole. Aspoň to není moje auto. Tak. Platíš polosu, vole. To máš tady na pojistku, ty ti to za nějaký kripl, ty vole. Protože ti trojích polosů, krásný. Já to nemůžu, to není moje chyba.